Nyní chci přivítat na pódiu vedoucího oddělení regulace cloud computingu NÚKIB, pana Martina Klumpara, který si připravil přednášku na téma regulace využití služeb cloud computingu orgánů veřejné moci. Martine, předávám slovo. Dobré odpoledne. Účast lepší, než jsem čekal. V pátek takhle po obědě. Já jsem si pro vás připravil několik informací, snímků, slajdů na téma regulace využívání cloud computingu, a to zejména nebo pouze ve státní správě nebo ve veřejné správě. Než se do toho pustím a půjdu do hloubky, tak bych vlastně chtěl trošku jako objasnit, co je ten cloud computing. Pro mnoho z vás to asi bude jako známý cloud computing, obláčky, počítání, ale jako chtěl jsem sem dát obrázek nějakého mráčku, ale pak jsem odolal a dal jsem sem obrázek toho, co vlastně ten cloud computing je jako víc, jo? Ať z toho strhnem takovou nějakou roušku tajemství. A protože potom budu mluvit o vlastně právních předpisech, ve kterých je vždycky důležitý to porozumění textu a nějaké definice a obsah těch definic a tak dále, tak jsem si tady vypsal několik prvků, který jsou pro ten cloud computing typický. A ty prvky, které vidíte za mnou, tak vychází z nějakých mezinárodních certifikací nebo z nějakých mezinárodních standardů. A to je z toho důvodu, že vlastně až do teďka 1.9. letošního roku, k tomu datu se pak několikrát dostanu, a v českém právním řádu vůbec definice cloud computingu nebyla. Od 1.9. tam je, ale je velmi taková úzká, jenom pro určitý zákon, o kterém budu mluvit později. A proto jsem tady vybral ty typické prvky cloud computingu právě tady z těch mezinárodních norem. Jak jsem říkal, ten cloud computing není nic jako překvapivého nebo neznámého. Jsou to prostě nějaký výpočetní zdroje. Jo? Co těma výpočetníma zdrojema může být? Software, hardware, ale i nějaký aplikace, služby. Co je typický pro ten cloud computing, tak je, že ty zdroje výpočetní přistupujete z nějaké vzdálenosti, zpravidla přes internet. Přistupujete k ním samoobslužně, to znamená, že na straně toho poskytovatele cloud computingu tam není nějaký člověk, který by vás jako tam s hejblatama přepínal, ale zpravidla to tam řídí nějaký software. A potom vlastně ty zdroje jsou nějakým způsobem rozšiřitelný. To znamená, vy když máte dost peněz, tak vlastně si můžete přikupovat další ramky, další úložiště, další operační systémy. A co je taky typický pro ten cloud computing, tak ty zdroje jsou sdílené. Jo? A to právě potom má jednu z výhod, o které budu mluvit, tu ekonomičnost, že vlastně ty zdroje sdílíte s ostatními a o ty náklady se podělíte s ostatními. Tak. A to ještě, o čem tady budu mluvit, tak pro ty z vás, kteří jste tady byli v loňském roce, už to může připadat povědomím, protože a můj kolega Adam Kučinský tady o tom mluvil loni, o tom, co plánujeme jako NÚKIB a jakým směrem se ta regulace bude ubírat. Takže vám to přijde povědomé, nicméně ta situace je mírně odlišná v tom, že řada z těch věcí, kterých jsme říkali, že se stanou, tak se staly. K
důvodům regulace cloud computingu a jak vám je známo, využití cloudových služeb roste jak v soukromé sféře, tak i postupně v té veřejné, a to zejména v zahraničí, ale ten trend je patrný a přesouvá se k nám. Důkazem o tom vlastně jsou i tady kolegové ze SPCSS. A ty cloudové služby můžou mít nějaké výhody. Můžou mít výhody v nějakém ekonomičtějším provozu, jak už jsem naznačil, tím, že se sdílí ty zdroje, tak se sdílí i náklady. A mohou mít i nějaký pozitivní dopad na bezpečnost, skrz to, že vlastně ta cloudová služba je nějakým způsobem centrálně řízená, centrálně spravovaná, aktualizovaná a tak dále. Nicméně výhody já tady nechci rozebírat, o těch se dočtete na stránkách poskytovatelů cloud computingu a oni vám je rádi zdůrazněji, v čem všem je ten cloud dobrý a proč byste si ho měli pořídit. Nicméně, jak to bývá, je tady nějaká druhá strana mince, nový způsob vlastně provozu informačních systémů a sebou nese i rizika. Těma rizikama v případě cloud computingu je zejména to, že tím, že vlastně na ten cloud přistupujete přes internet a ty data jsou uložené někde mimo ty vaše prostory, ty vaše servery, tak mnohdy nevíte, kde ty data jsou, mnohdy mohou být v zahraničí na ta data a na přístup k těm datům mohou platit jiné právní předpisy, než vlastně by byly, než by platili, kdyby ty data byly u vás. Co je taky typický pro cloud computing, tak je velká závislost na poskytovateli toho cloud computingu, protože vlastně on veškerý ty zdroje, je to takový jako totální outsourcing, jo? Velký outsourcing, a který jednak potom vlastně nese rizika to, že my vlastně úplně nevidíme do toho, co všechno ten poskytovatel tam dělá a co může dělat s těma datama. A zároveň to pak může vést k risku nějakého vendor lock-inu, protože ten poskytovatel nám velmi ochotně nabídne své technologie, své proprietární technologie a může pak nějaký exit k jinému poskytovateli nebo zase zpátky on-prem problematický. A vlastně v souvislosti s tím, že ty data jsou uloženy někde jinde, a taky to poslední riziko, který je víc jako takový národní, že český law enforcement, český orgán činný v trestním řízení, tím, že ty data jsou uloženy někde v zahraničí, tak k ním mají nebo mohou mít zhoršený přístup, musí žádat vlastně ty soudní orgány a nebo justiční orgány v těch cizích zemích, aby si zjednali přístup a tak dále. Jak ta regulace vypadá, tenhle snímek možná už jste dneska tady viděli, pokud jste byli ráno, a to je nějaké shrnutí, já se pak do toho dostanu postupně. Jsou tady podstatné dva zákony, zákon o informačních systémech veřejné správy a zákon o kybernetické bezpečnosti, a na tyhle dva zákony potom navazují vlastně tři vyhlášky, respektive těch vyhlášek je víc, ale v podání NÚKIB a z toho, co řeší NÚKIB, to jsou tři vyhlášky, kde dvě ty vyhlášky už byly vydané, to už jsou ta 316, 315, k jejich obsahu a tak dále se dostanu podrobněji v další části, a potom ta třetí vyhláška, u té zatím nemáme číslo, ta je zatím ve výrobě a měla by být v blízké době vlastně předložena do mezirezortního připomínkového řízení a potom vydána. Ještě než se dostanu k tomu samotnému obsahu, tak mám tady jako pár informací o tom, na čem stavíme. Samozřejmě je tady nějaká koncepce dlouhodobá státní, která je vtělená tady v souhrnné analytické zprávě, kterou schválila vláda už v roce 2018. Tato koncepce je nějakým způsobem naplňovaná. Ta regulace je jedním projevem toho naplňování. Potom vlastně práce na nějakém katalogu cloud computingu, který vychází z té regulace, o kterém budu mluvit. A stejně vlastně jako státní poskytovatel cloud computingu je v téhle koncepci také zmíněn. O tom také budu mluvit. Potom samozřejmě v té regulaci, jak jsme ji připravovali, a to znamená ty tři vyhlášky, o kterých jsem tam mluvil, a částečně ty úpravy zákona, vycházejí z mezinárodních standardů. Ten obrázek, co tam vidíte napravo, tak to je vlastně německý mezinárodní standard, který definuje požadavky na
poskytovatele cloud computingu, to znamená, když německá státní správa chce jít do cloudu, chce využívat cloudových služeb, tak vlastně by měla hledět na to, jestli ten poskytovatel cloudové služby má certifikaci podle tohohle standardu. Je to jako velmi dobrá věc, je tam řada požadavků na toho poskytovatele, řada vlastně i doporučení nebo požadavků pro ty zákazníky, co by si u těch poskytovatelů měli ohlídat. A takže to doporučuji. Potom jsme vycházeli z nějaké jako v podstatě legislativy nebo z nějakých jako doporučení, která tady byly u nás jako v tom našem právním prostoru. A což je to doporučení České národní banky a potom v rámci vlastně příprav té regulace, tak jsme se bavili samozřejmě i s poskytovatelema, zbavili jsme se s orgánama veřejné moci, s úřadama, a aby vlastně ta regulace jako byla náročná, kladla požadavky na ty poskytovatele, poskytovala nějaké záruky pro ty orgány veřejné moci, pro ty úřady, ale zase aby nebyla jako nepřekonatelná, aby nevytvořila překážku, která by úplně zablokovala digitalizaci. Takže i ty výsledky, nebo ten výsledek té regulace je vždycky nějakým kompromisem. Co jsou to nějaké hlavní body regulace? A já už jsem to částečně naznačil. První věc a první jako cíl té regulace bylo posílení důvěry. O tom, že vlastně ten poskytovatel má velkou moc nad těmi daty, já mu je vlastně dávám do nějaké zprávy a zároveň mnohdy vlastně jako nevím, kam ty data dá, a co s nima bude dělat, tak ta osoba toho poskytovatele nebo ten subjekt, ta organizace je jako velmi klíčová. Takže vlastně v rámci toho té regulace se zakotvilo nějaké prověření toho poskytovatele. Jo, blíž o něm potom budu mluvit. A zároveň jednak toho poskytovatele, ale jednak i toho plnění, jo, toho, co nabízí tu cloudovou službu. A tam vlastně potom se stanovily nějaké požadavky na tu cloudovou službu, o kterých zase budu mluvit později, ale ten aspekt, teda ta důvěra. Další podstatný aspekt té regulace je transparentnost, tím, že zákazník mnohdy neví, kde ty data jsou, takže důležité pro nás při tvorbě té regulace bylo, aby jsme posílili to vědomí toho zákazníka, kde ty data jsou. A vlastně jsme tam kladli nějaké požadavky na to, aby poskytovatel odkryl nebo aspoň naznačil ty místa, kde ty data hodlá zpracovávat. Poslední jako aspekt, který je v té regulaci zanesen a který já vždycky chci zdůraznit, tak je ta odpovědnost toho úřadu, toho konkrétního úřadu, toho správce těch dat, který dává do toho cloudu, tak je ta pořád trvá. Jo? I když prostě doteď ty data měl u sebe na svém serveru on-premise, tak to, že je dá k nějakému poskytovateli, tak výběr toho poskytovatele, podmínky, za kterých ten poskytovatel v tom zahraničí jako to zpracovává, tak tohle všechno je pořád na tom úřadu, aby si to ověřil, že to je bezpečný, že to jako vyhovuje jeho požadavkům na bezpečnost, že to vyhovuje požadavkům ostatních zákonů, zejména požadavkům z hlediska ochrany osobních údajů. A aby vlastně tady ve vztahu k těm úřadům, zase ta regulace byla trošku jako nápomocná, a tak se tam rozčlenily nějaké bezpečnostní úrovně a ty úřady jsou povinny ty svoje systémy, které chtějí dát do toho cloudu, a nějakým způsobem jako ohodnotit a zařadit do bezpečnostních úrovní. Zase o tom budu mluvit později. A posledním bodem ve vztahu k té odpovědnosti, ve vztahu k těm úřadům, je, že vlastně to je ta poslední vyhláška, na které pracujeme, tak je stanovení nějakých pravidel pro to, aby ten úřad věděl, na co má myslet, když ty data do toho cloudu dává, co má ten jeho poskytovatel dělat a co má vlastně on, na co má myslet u sebe. Tady za mnou vidíte teďka to schéma regulace, a schválně jsem tam v pravém horním rohu zdůraznil, že to je schéma, který vychází ze zákona o informačních systémech veřejné správy, takže to je jeden z těch dvou zákonů. A tohleto schéma, jak ho tady vidíte za mnou, tak je vlastně právní stav, nebo nějaké sledním podle právního stavu, který platí teďka od 1.9. Pokud jste se tady tou problematikou nebo loni na té přednášce jste pozorně poslouchali, tak jste mohli vědět, že už od loňského roku, od 1.8.2020, platil nějaký právní stav a nějaký jako systém prověřování těch poskytovatelů, prověřování služeb. Nicméně ten měl řadu nedostatků, došlo k novelizaci a to, co vlastně tady teďka budu popisovat, tak je
vlastně právní stav teďka od 1.9. Vidíte vlastně v té levé části toho poskytovatele cloud computingu, který by chtěl prodávat státní správě nebo veřejné správě v České republice, proto aby to mohl udělat, tak musí svou službu dostat do takzvaného katalogu cloud computingu a to, aby ji tam mohl dostat, tak nejdřív musí být prověřen on sám jako subjekt, jako organizace. To znamená, že to je nějaký první krok, prověření toho poskytovatele. Druhý krok potom je prověření té služby a zápis té služby do toho katalogu. Co se taky hodí říct v tomhletom místě, je, že ten proces celý, nebo ta jeho horní část zejména, a tak je řízený vlastně ministerstvem vnitra. Ministerstvo vnitra vede správní řízení a NÚKIB do toho vlastně dává jako nějakou komponentu bezpečnostní, nějakou posuzovací a celý vlastně se to děje v rámci správního řízení, které vede ministerstvo vnitra. Potom z druhé strany v tom schématu přichází ten zákazník, ten orgán veřejné moci, ten úřad, který říká, hele, jo, chci si tady koupit cloud. A tak co pro to musím udělat? Jeden z vlastně požadavků, který na něj klade tenhle ten zákon o informačních systémech veřejné správy a potom zákon o kybernetické bezpečnosti je, hele, ty si chceš koupit cloud, tak si svůj systém nebo tu část systému, kterou chceš dát do toho cloudu, nějakým způsobem oklasifikuj s ohledem na to, jaký by vlastně mohly mít dopady případné narušení bezpečnosti informací těch dat. Jo? Někdo ty data prostě naruší jejich důvěrnost, dostupnost, integritu, tak jaký to může mít dopady. Výstupem z tohohle hodnocení vlastně je nějaká bezpečnostní úroveň, o tom budu mluvit v té následující části, kdy budu představovat tu konkrétní vyhlášku. A takže to teďka ještě přeskočím a potom standardně v katalogu je ta služba, orgán veřejné moci ji tam vidí, zaraduje se, vypíše veřejnou zakázku, koupí, uzavře smlouvu s tím poskytovatelem a veselé tu službu využívá a vlastně v té části jakoby nákupu nebo té veřejné zakázky, nákupu, uzavření smlouvy a potom využívání se uplatní ta bezpečnostní pravidla, to je ta vlastně spodní vyhláška, která aktuálně ještě nemá to číslo, která ještě nebyla vydaná a která potom stanoví podmínky, hele, ty úřady ohlídej si u toho poskytovatele, že dělá tohle a tohle, případně dělej tohle, aby to bylo bezpečný. To je nějak jako ve stručnosti představení toho schématu. Teďka půjdu ještě o stupínek do větší jako konkrétnosti. A to je tady představení jednotlivých těch ustanovení zákona o informačních systémech veřejné správy, která tam do určité míry, jak jsem říkal, byly před 1.9., ale v té hlavní podobě nebo v tom hlavním znění jsou teďka od 1.9.2021. A tady je nějaký set požadavků na toho poskytovatele, bezúhonnost, to, že prostě má mít sídlo někde a tak dále. Já tady jsem zvýraznil tu poslední část, která se týká prověření toho poskytovatele z hlediska veřejného pořádku, bezpečnosti a práv třetích osob, co si pod tím představit, pod takovýmhle široce definovaným prověřením. A schválně nebo záměrně je to jakoby do určité míry takhle široce, má to reflektovat právě ty národní zájmy a vlastně požadavky na zachování bezpečnosti s ohledem na to, že to vlastně bude využívat veřejná správa, bude stát dávat data do těch cloudových služeb, tak aby ten poskytovatel byl skutečně důvěryhodný. Jo, tohle míří právě na prověření té důvěryhodnosti. A do tohohle procesu by měly být zapojeny vlastně i zpravodajské služby. Potom tady je vlastně set požadavků, nějakým způsobem zkrácený, na tu samotnou cloudovou službu, kde já jsem vysvítil to Bčko, to z toho důvodu, že to je zase nějakým způsobem obecně. Jo? Říkáme, hele, ať ten cloud prostě je, nebo dává nějaký záruky z hlediska důvěrnosti, dostupnosti, integrity dat, co si pod tím představit. A to potom právě rozvádí ta vyhláška o vstupních kritériích, nebo ta vyhláška o těch požadavcích na ten cloud, na tu cloudovou službu, jak jsem tam ukazoval na tom obrázku, to byla ta levá. Takže to je jakoby ta zákonná opora v tom zákoně o informačních systémech veřejné správy. Potom bych vám tady ještě chtěl ukázat, co se stalo vlastně teďka od 1.9.2021 v zákoně o kybernetické bezpečnosti, kde už docela dlouho, od roku 2017, byl paragraf 4 odstavec 5, který se týkal využívání cloudových služeb a právě orgány veřejné moci, nicméně ta působnost toho odstavce nebo toho ustanovení byla zúžená. Bylo to vlastně jenom na
ty subjekty, které spadají pod zákon o kybernetické bezpečnosti, významné informační systémy, kritická informační infrastruktura a tak dále. Od 1.9., co se stalo, tak tohle omezení právě na ty subjekty povinný dle zákona o kybernetické bezpečnosti vypadlo. To znamená, že tam jsou orgány veřejné moci. A co ještě tam chci ukázat, tak jsou vlastně ty dvě povinnosti, o kterých jsem mluvil. A to, že ten úřad má ten svůj poptávaný cloud, ten, co chce jakoby zařadit, ten kus toho svého systému nebo celý ten svůj systém zařadit do té bezpečnostní úrovně, a taky, že má dodržovat ty bezpečnostní pravidla. To zase byla na tom schématu, jak jsem ukazoval, ta spodní část, a to je ta vyhláška, která zatím nebyla vydaná. Ta situace, chápu, že nemusí být, zvlášť pokud to slyšíte poprvé, jako jednoduše jako pochopitelná. A tady jsem ještě připravil takový schéma, který jako vlastně ukazuje, hele, máme tady dva zákony. Zákon o informačních systémech veřejné správě, ISVS, zákon o kybernetické bezpečnosti a nějaké tři vyhlášky. A ty vlastně vydává NÚKIB nebo připravuje, a je tady naznačený, jakým způsobem vlastně na sebe ty zákony a vyhlášky navazují. Když jdu přímo k těm jednotlivým vyhláškám, já už jsem ten jejich obsah naznačil, a první vyhláška o některých požadavcích pro zápis do katalogu, nám je taky přezdívaná vstupní kritéria, to je to, co ten poskytovatel a ta jeho služba, kterou chce zapsat do katalogu, musí splnit. Jo? Takže je tam set nějakých požadavků na to, jakým způsobem šifruje, kde ukládá a zpracovává data, a jak má mít vlastně zajištění datacentra a tak dále. Už jsem taky zmínil při popisu na tom schématu, že celý vlastně splnění těchto požadavků se ověřuje ve správním řízení, které vede ministerstvo vnitra a vlastně poptává NÚKIB pro tu bezpečnostní část. Co je taky dobré říct, tak jak já jsem mluvil o tom, že ten orgán veřejné moci, ten úřad, si má zařadit do bezpečnostní úrovně ten svůj systém, tak to není jako samoučelný, má to jako význam v tom, že potom vlastně tomu úřadu se říká, hele, ty potom nemůžeš koupit nic, co nebylo nějakým způsobem ověřeno nějakou bezpečnostní úroveň. To znamená, i tady vlastně ty nabízené služby cloudové se dělají do 4 úrovní podle toho, jak ten poskytovatel si věří, co zvládne splnit. Tak do toho vlastně do té úrovně zařadí ten svůj cloud a potom, jo, 1, 2, 3, 4. A podle toho potom vlastně ten orgán veřejné moci může nakoupit tu odpovídající službu. Tak, vyhláška o bezpečnostních úrovních, jak jsem říkal, definuje vlastně postup a proces pro ten úřad. Hele, úřade, zařadit si do bezpečnostní úrovně, a tady se mu píše, jak to má udělat. Jak už jsem taky říkal, je to vlastně podle toho, jaký případný dopad by mohlo mít narušení bezpečnosti informací těch informací vložený do toho cloudu. Ty bezpečnostní úrovně jsou 4, nízká až kritická, s tím, že vlastně ty první 3, nízká, střední a vysoká, je, řekněme, v dispozici nebo daná pro poskytování komerčními poskytovateli, takže ty standardní, velcí, ale i malí, nějací, národní. A to je takzvaný komerční e-government cloud, a potom je tady ta státní, ta kritická část, a to by byly systémy zhruba kritické informační infrastruktury, a systémy a služby cloudové pro systémy v téhle úrovni může poskytovat jen takzvaný státní poskytovatel cloud computingu. Pokud se mě ptáte, kdo jim je nebo kdo jim bude, tak to vám nedokážu říct. Vláda byla vlastně zákonem pověřená určit tohohle státního poskytovatele, ale pokud vím dobře, tak zatím tak neučinila. Poslední vyhláška, to je ta, která jsem říkal, že zatím ve výrobě, a tak to je vyhláška o bezpečnostních pravidlech, nějaký set pravidel pro ten úřad, aby vlastně věděl, na co má pomyslet, na co si má dát do smlouvy a jakým způsobem má řešit to využívání cloudové služby. Vychází to hodně z těch mezinárodních standardů, hodně z toho standardu C5, o kterém jsem mluvil. S tím, že ty bezpečnostní pravidla jsou poměrně rozsáhlá, my jsme to jako chceme, aby to bylo jako hodně návodný pro ty úřady, ale zase tím svým jako rozsahem by potom bylo jako komplikovaný nějakým způsobem to zakotvit, třeba vymáhat, tak jsou rozdělení do dvou částí, kde bude nějaká povinná část a potom vlastně nějaká, my říkáme, jako ke zvážení část, kdy ten úřad si vlastně vyhodnotí, jestli ty bezpečnostní pravidla jsou v daném případě relevantní. Protože zase je potřeba mít na paměti, že sice probíhá nějaké ověření těch poskytovatelů, ale
a nějaké ověření těch služeb, ale to probíhá na začátku. Jo? V situaci, kdy my ještě nevíme, jaký data a jaký úřady pro jaký systémy ty služby budou využívat. Takže to prověření je nějaký ex ante, je hodně takový jako papírový s ohledem na kapacity a jednak ministerstva vnitra, jednak NÚKIBu. A tak ta vlastně úroveň záruky, úroveň toho prověření poskytovatele je relativně nízká. Jo? Sice tam to jsou zapojení ty zpravodajské služby, ale do velké míry jsme odkázáni na vlastně čestné prohlášení toho poskytovatele. Takže proto jsem i mluvil o té odpovědnosti toho úřadu. Co je jako taky zajímavý zmínit, nebo relevantní zejména pro ty úřady, které už nějakým způsobem využívali cloudové služby, ať už teďka před tím 1.9. letošního roku nebo 1.8. loňského roku, tak je, co vlastně teď se stane, co s těma cloudovými službama, které nenakoupili z toho katalogu. A ta odpověď úplně jako jednoduše potom podrobně je rozepsaná za mnou nebo v tom zákoně, tak ty služby, které se využívaly do toho data, kdy to vstoupilo nějak jako v účinnost, tak je, že můžou využívat do konce roku 2023. Jo? Jsou tam nějaké jako výjimky, ale úplně ve stručnosti takhle. Tohle vlastně, o čem jsem mluvil doteď, tak je nějaká jako ryze národní regulace, která samozřejmě, jak už to bývá, může a v tomto konkrétním případě bude ovlivněna tím, co se děje vlastně na úrovni Evropské unie. Na úrovni Evropské unie existuje něco, co se jmenuje certifikace kybernetické bezpečnosti, konkrétně tady vlastně připravované schéma certifikace kybernetické bezpečnosti cloudových služeb. Jo, to znamená nějaký set požadavků, který se vytváří na úrovni Evropské unie, který potom bude ověřován a vůči kterému budou ověřováni ti poskytovatelé, jestli je splňují, a bude jim vydán nějaký certifikát. Bude to nějaký jako celoevropský certifikát, takže vlastně ta služba může být certifikovaná i v jiném státě. A tenhle vlastně to schéma, celá ta certifikace těch cloudových služeb evropská, tak je nějak ve výrobě, čeká se někdy polovina roku 2024, že by se to mohlo rozjet úplně o rok dřív v nějakým jako takovým pozvolným módu. A co to bude znamenat v případě, že prostě ta evropská certifikace bude dobrá, bude vlastně jako odpovídat tomu, co my se snažíme prověřit, bude zajišťovat tu důvěrnost, bude zajišťovat tu transparentnost a to, co jsem zmiňoval v úvodu, a tak NÚKIB v zásadě má jako vůli nějakým způsobem harmonizovat a upravit ty právní předpisy národní, a to jednak ty vstupní kritéria, kde nějakým způsobem zohlední, že tady existuje ta certifikace a upraví ty požadavky, stejně tak ty bezpečnostní pravidla. Jo, když ten orgán, ten úřad bude vědět, hele, tenhle ten poskytovatel, tahle ta služba je nějakým způsobem certifikovaná, tak můžu třeba neřešit některé požadavky, jo, protože už je někdo za mě ověřil předtím. Nicméně, co je důležité říct, tak tím, jak je to ve výrobě, neznáme konečnou podobu a nevíme, jak to dopadne, tak ještě nejde říct 100%, že vlastně ty právní předpisy, ty dvě vyhlášky budou tímhle způsobem upraveny. Je podstatné, aby to vlastně nebylo v rozporu s naší jako národní a veřejnou bezpečností. Tak už se blížím ke konci. Tady je nějaký výčet odkazů, kde lze najít jako další informace, samozřejmě web NÚKIB, potom ten katalog cloud computingu, o kterém jsem mluvil, kdyby vás to zajímalo, kdo už v něm je zapsán podle toho právního stavu, to jsem říkal, takový ten, co měl nedostatky, ten, co tady rok běžel, tak ten katalog cloud computingu naleznete na stránkách ministerstva vnitra. A samozřejmě nějaký proces. A co je taky zajímavý možná zmínit, tak je, jak my jsme řešili tu transparentnost, a tak jeden z podstatných aspektů je, kde ty data jsou vlastně trvale uložený. Takzvaný neaktivní data, kde prostě leží na těch harddiscích, protože tam je vlastně zvýšený riziko toho, že těm datům někdo bude jako přistupovat nebo bude je chtít získat. A proto vlastně jeden z těch požadavků na toho poskytovatele je, řekni nám, hele, kde ty data budou trvale ležet, a když to bude někde mimo Evropskou unii, tak nám jako hele, fakt tady jako zvýrazni, a my, aby jsme jako podtrhli tu transparentnost, aby jsme všem těm úřadům jako upozornili na tohleto potenciální riziko a toho, aby se toho byli vědomi, tak úřad NÚKIB bude na svých stránkách na úřední desce vyvěšovat seznam takovýchhle služeb, který vlastně trvale ukládají data mimo Evropskou unii. Tak, to je z mé strany všechno. Čas jsem dodržel, takže děkuji za pozornost a případní dotazy nechávám tady na vás. Tak mikrofon si ještě můžete nechat, protože těch dotazů bylo poměrně hodně.
První dotaz. Dává podle vás smysl celou státní správu vytvořit, pro celou státní správu vytvořit jeden privátní cloud? No, jako smysl to dává. Smysl to dává. Otázka je, jestli by to, nebo jakože smysl, jeden je jako ten ekonomický, další by byl ten bezpečnostní. Bezpečnostní, jo, je to podobně, jak kdyby, když ty data máte jako u sebe, jo, státní správa by ty data měla v nějakým státním cloudu, tak asi nějakým způsobem, kdyby ten subjekt, který ty data by spravoval, byl jakoby důvěryhodný, byla by to nějaká státní organizace, tak jako to podporuje tu bezpečnost. Na druhou stranu zase jde o nějakou i tu technologickou vyspělost, jo? A to udržování té technologické jakoby bezpečnosti nebo té bezpečnosti na té technické úrovni a to, aby ty technologie využívané třeba v tom státním cloudu nebyly a nezastarávaly. A v čem zase jako mnohdy mají výhodu ty komerční poskytovatelé, kteří tím, že musí soutěžit na tom trhu, tak musí vlastně ty svoje produkty vyvíjet a musí vlastně udržovat ten trend a sledovat ty trendy v té bezpečnosti a upravovat ty svoje řešení, které nabízí. Děkuji. Plánuje NÚKIB vydat vyhlášku nebo podpůrný materiál cloud computingu i pro soukromý sektor spadající pod zákon o kybernetické bezpečnosti? Teďka, jak ta regulace je nastavená, tak skutečně míří jenom na veřejnou správu a samozřejmě tam jako v nějakým krátkodobým horizontu, to je těch 3 let zhruba, než bude ta evropská certifikace, tak nic takového se jako neplánuje. Potom vlastně v souvislosti s tou certifikací, jo, tu certifikaci jako ti velcí poskytovatelé, jako předpokládáme, že oni budou usilovat a na druhou stranu pro ty zákazníky ze soukromé sféry vlastně nic nebrání jako tomu, aby požadovali potom svým poskytovateli cloudových služeb, aby využil tu certifikaci. Dále dotaz. Jsou někdy v praxi provozovány nějaké státní systémy v libovolném jiném komerčním cloudu než v Azure u Microsoftu? To nemám ty informace o tom. Jo? Co je dobrý jako říct, tak vlastně s tou novelou toho zákona, ne teďka toho 1.9., ale už loni, 1.8.2020, tak byla zanesená do toho zákona o informačních systémech veřejné správy povinnost pro orgány veřejné správy, které využívají cloudových služeb, zapsat ty svoje využívané služby do toho katalogu. Jo? To znamená, že to bude mít nějakou část vedle toho těch prověřených poskytovatelů, prověřených nabídek, tak by mělo být už i to, že hele, tenhle ten úřad využívá tuhle cloudovou službu. Jo? Takže by měl být nějaký seznam toho, kde a co, kdo využívá. Nicméně ta povinnost zatím mě přijde, že nebyla buď. Jedna varianta je, že se tak nevyužívá v té veřejné správě ten cloud, proto ten katalog a ta část, kde tam se má uvádět ten využívaný cloud, je prázdná, nebo prostě nějakým způsobem vázne vymáhání nebo splnění téhle povinnosti. A poslední dotaz. Má smysl řídit se stanovenými pravidly i pro jiné povinné osoby zákona o kybernetickou bezpečnost, než je veřejná správa? Tak věřím, že smysl to má. A nicméně ta jako zákonná povinnost teďka, jak je nastavená, tak je nastavená jenom pro ty povinné osoby, respektive pro ty orgány veřejné moci. Jo, to omezení na ty povinné osoby vypadlo, takže pro ty orgány veřejné moci. To znamená, soukromá sféra nemá tu povinnost, ale jako smysl za mě to dává. Děkuji za odpovědi a za přednášku, Martine. Díky.